Ahoj přátelé, zdravím vás, tady je Melanie z Síly pro život. Dneska zase s dalším bylinkovým videem. Máme radost, že sledujete naše videa o divokých bylinkách a že ten zájem pořád roste a roste. Dneska vám ukážu úplně obyčejnou bylinku, kterou určitě všichni znáte, ale možná mám některé informace, které ještě neznáte a budou pro vás užitečné. Ukážu vám dneska červený jetel. Je to rostlinka, která je jako velmi známa. Roste to všude na loukách a kvůli tomu, jak vypadá, každý snadno pozná. Ale má právě skoro zázrační účinky a kvůli tomu si myslím, opravdu stojí za to, aby jsme si s ní trošku víc do hloubky zabývali. Tak, takhle vypadá červený jetel, určitě to všichni znáte. Tady ty krásné květy. Červený. A tady jsou vidět i ty listy, typický prostě rozdělení na tři části. A já si myslím, k tomu nemusím moc říct, že každý to pozná. Ještě možná znáte jetel bílý. Ale tady ten červený jetel má víc těch blahodárných účinků a proto vám představím tady červený jetel. Tak ještě vám řeknu pár slov o tom, proč ten červený jetel může pro nás být zajímavý a v čem nám může pomoct. Červený jetel obsahuje velké množství provitaminu A, ale ještě další skoro zázrační látky, které se jmenují fitohormony, nebo takzvaný rostlinní hormony. To je zajímavý obzvlášť pro nás ženy, protože v našem životě je snad prostě jasně daný, že ty hormony prostě různě klesají a stoupají. To začíná už v pubertě, pak to navazuje v těhotenství, v období kojení a tak dále, až to období přechodu. Samozřejmě i v průběhu prostě života v té ženské cykličnosti je dobré prostě starat se o tom, aby ta rovnováha hormonální tam byla. A to nám můžou třeba pomoct takový prostě nepatrný rostlinky, jako třeba červený jetel. Další myšlenka možná pro vás nová je, nebo další důvod, proč se o to vůbec zajímat, je ta informace, že dneska jsou různé látky, které právě ovlivňují naši hormonální rovnováhu a to často ne úplně pozitivně. V první řadě je to samozřejmě hormonální antikoncepce. Pokud to užíváte, tak to víte, jaký to má vliv prostě na váš život, ale i když to neužíváte aktivně, tak je dost dobře možný, že to užíváte pasivně. A to třeba ve formě pitné vody, kterou čerpáte z kohoutku a nepřefiltrujete. Tak nemáte tam jistotu, že tam takové látky nejsou. Další stroj je hlavně kosmetika. Tam jsou různé látky, které právě působí na náš hormonální systém. Často jsou obsažené právě v šamponech, v krémech, ve vysokých dávkách a občas, nebo často i v různý dekorativní kosmetické, v líčení a tak dále. To jsou látky, které si prostě nanášíme na naší kůži a skrz tu kůži se snadno dostanou do těla a můžou tam dělat různé neplechy. Tak samozřejmě bych vám doporučila tohle to nepoužívat, ale ne vždycky se toho můžeme bránit na 100%, jo. Tak je dobré prostě tomu tělu aspoň dát něco na pomoc a to může právě být ten červený jetel. Tak těch důvodů je dalších a dalších, možná ještě jenom prostě tady dám další bod, to jsou plasty. Právě když pijete třeba vodu z plastových flašek nebo používáte potraviny, které jsou zabalené v plastu, tak tam ty látky se můžou taky dostat do ty vody nebo to jídla a tím pádem do vás, jo. A zase je to tak, že to vás, vaši hormonální rovnováhu opravdu může silně ovlivňovat a může to mít pak různé důsledky. Takže těch důvodů je spousta, nechci tady strašit a
jako radši vás tady podpořit v tom, že zkusit to přirozeně vylepšit ten stav. A k tomu nám může pomoct právě červený jetel. Zkuste to využívat. Teďka ještě na podzim je k nalezení všude. Když jste na procházce, tak si utrhněte nějaké ty květy. My to používáme trošku jako švejkačky. Musíte se to důkladně rozšvejkat. A podle mě to chutná docela dobře. Používáme to na různé recepty, nejen do salátu, ale prostě do různých omáček, do dipů. A pokud máte naši divokou kuchařku, tak tam najdete spousta receptů právě i s červeným jetelem. Dobrý, tak možná to stačí za informace. Budu moc ráda, když mě napíšete tam vaše nápady k tomu, jak to vidíte s tou hormonální rovnováhou. Je potřeba se o to starat? Máte s tím problémy? Nebo si myslíte, že to přirozeně je a je to v pořádku a že nám ty různý umělé látky ani nemůžu škodit, když máme třeba ten správný mindset na to. Někdo to vidí i tak. Tak budu moc ráda za vaše komentáře, za nápady a samozřejmě i otázky další mi tam můžete psát a vždycky se snažím tam na to odpovědět. Tak jo, tak to je na dnešek všechno. Zdravím vás a přeju vám vše dobré a těším se u dalšího videa. Tak ahoj, vaše Melanie.